určitě jako jednu z hlavních linií, kromě toho osobního příběhu mladého muže, tak je tam strašně silná pro mě linie toho, jak dopadá společnost po rozpadu jakékoliv diktatury. Je tam hodně silná pro mě linie naprosto neekologického zacházení s krajinou, ale to téma té diktatury, respektive toho zemřelého státníka, který po sobě zanechá zvířecí společnost, tak je tam hodně silná. No. Jsou tam takové ostrůvky přátelství, ostrůvky lásky, ostrůvky porozumění, ale to jsou spíš takové krátké záblesky, ale jinak je tam příběh velmi teda temnej pro mě. Revoluci už zažehly menší jiskry, vykřikne hysterická dáma. Prosím vás, udělejte jí někdo kávu. Marto, nepij už, nebo tě odsud vykážu. Stop, jo. Udělej jí trošku starší. Trošku ještě altovější, jo? Bianca Bellová skutečně nevypráví příběh plný nějakého hrdinství. Je to příběh člověka, nejdříve dítěte, posléze dospívajícího muže a muže, který hledá svoji matku, aby ji našel, ale zároveň pak také ztratil. Aby ztratil v podstatě všechno to, co my v životě považujeme za opory. A aby to ztratil v prostředí, které je neúprosné a které je syrové. A je to prostředí jakéhosi jezera. My víme, že asi je to situováno k jezeru Aralskému, někde tam na pomezí Evropy a Asie. Tam, kde se vlastně Asie a Evropa dotýká i v různých kulturně společenských rovinách. V místnosti visí oblak bílého dýmu a na gramofonu hraje deska s tangem, kde jakási žena s opotřebovaným hlasem zpívá, jak jí každou noc vykrvácí srdce, když se její milý vrací ke své ženě. Myslím si, že Petra Špalková je přesně ta, která dokáže z textu vystihnout to nejpodstatnější, a to je jeho neuvěřitelná upřímnost.